Hovory s Bohem pro mladé. Neil Donald Walsh. Kapitola Čtvrtá Rozhovor začíná. Když jsem uvažoval o tom, jak tento rozhovor začít, přemýšlel jsem o otázkách, které jsem slyšel v různých formách všude, kam jsem přišel. Tyto otázky se dožadují odpovědí. A tak jsem začal u nich. Sedl jsem si k počítači a začal psát, co mi přišlo na mysl. Věřím, že odpovědi na všechny otázky v této knize byly inspirovány Bohem. Takže náš rozhovor může začít. Proč je svět takový, jaký je? Proč nejsme schopni skoncovat se zabíjením a utrpením? Proč nejsme schopni být jeden k druhému slušní a milovat se? A bude to vždycky stejně? Neexistuje něco, co bychom mohli udělat, abychom to změnili? Měl bych se vzdát naděje a přestat se snažit něco změnit jen proto, že si myslím, že stejně nic nezměním? Tak dobře, Bože, jestli existuješ, jak to tedy je? Jsem rád, že ses na to zeptal. Je to dobrá otázka, Hned několik dobrých otázek a velice dobrý způsob, jak začít. Ale nejdřív vám musím poděkovat, že jste si se mnou přišli pohovořit. Díky za příležitost takhle s vámi mluvit. Sice s vámi hovořím neustále, což si můžete, ale nemusíte uvědomovat, ale ne tímto způsobem. Proto jsem rád, že jsme otevřeli tuto přímou komunikační linku. A mimochodem, já opravdu existuji. Bůh existuje. O tom si řekneme víc později. Ale teď nechci odbočovat od našeho námětu. Tyto otázky jsou velice důležité. Svět je takový, jaký je, protože si její lidé tak vytvořili. Svět takový být nemusí, ale život musí odrážet každou vaši myšlenku o životě. Kolektivní myšlenky lidstva od počátku času až do dnes se odrážejí ve světě, v němž žijete. Lidstvo nebylo schopné skoncovat se zabíjením a utrpením, protože máte vražednou a trpitelskou mentalitu. Ti, kteří tu byli před vámi, věřili, že zabíjení lze ospravedlnit jako prostředek řešení neschod. A jako způsob, jak získat to, co potřebujete. Nebo si myslíte, že potřebujete. Také věřili, že utrpení je normální součástí života. Někteří dokonce tvrdili, že to Bůh vyžaduje. Z těchto názorů se zrodil váš současný život. Na základě těchto názorů vytvářejí vaši vůdci každodenní realitu, svou i vaši. Můžete najít způsob, jak být jeden k druhému slušní a jak se milovat, ale to vyžaduje, abyste se vzdali ustálených názorů, což je něco, co vaši předkové nebyli ochotni udělat? Nevzdávejte se naděje, nepřestávejte se snažit změnit svět, pokud nejste spokojeni s tím, jak vypadá. Svět a cokoliv jiného byste se měli snažit změnit jen z jediného důvodu. A to proto, abyste učinili prohlášení o tom, čím jste. To je smysl života. Co je smyslem života? Tomu nerozumím, o čem tu mluvíš. Proč je život takový, jaký je? Jaký to má smysl? Adria, 18 let. Smyslem života, je najít způsob, jak se všechno, co existuje, což mnozí z vás nazývají Bohem, může poznat z vlastní zkušenosti. Jinými slovy, život je Bůh poznávající sám sebe. Je-li život tak, jak jej žijeme na této planetě, se vším zabíjením, se vším utrpením, se vších chamtivostí a sobectvím, Bohem poznávajícím sebe, pak nechci mít s Bohem nic společného. To je pochopitelné, protože si neuvědomujete, Jaký jste dostali dar? Jaký dar? Dar? Jej jsem daroval lidstvu. Ty nazýváš takový život darem? Ano, protože jej dostáváte přesně tak, jak chcete. Všechno je vždycky po vašem. Většina mladých lidí si to nemyslí. Ve skutečnosti neznám ani jednoho mladého člověka, který by si to myslel. Život není takový, jaký by si přála většina mladých lidí, protože mladí lidé nejsou ti nejmocnější lidé na tomto světě, který je ovládán těmi nejmocnějšími, Mezi vámi. Většinou jsou to členové starší generace a zdaleka ne všichni. Je nepatrné procento. Vím, vím, v tom je celý problém. Až se lidstvo jako celek rozhodne změnit způsob života, pak se život změní. Jo, to určitě. Mladí lidé převezmou vládu nad světem. Mladí lidé nepřevezmou vládu nad světem. Ve skutečnosti byste to ani nechtěli. K vytvoření světa, v němž byste chtěli žít a který by nabízel tvůrčí vzrušení lidem rozdílných názorů a zkušeností, je zapotřebí společné moudrosti všech lidí bez ohledu na věk. Takže mladí lidé nepřevezmou vládu nad světem, ale pokud si to budete přát, v budoucnosti budou o svém životě rozhodovat všichni lidé. To určitě. Jistě. Nepatrné procento lidí ovládá životy většiny jen proto, že jim to většina dovolí. Co může většina dělat, když veškerou moc má menšina? Právě jsi to sám řekl. Menšina má veškerou moc. Moc je něco, čeho se vzdáváte. Moc si nelze vzít. Moci se vzdávají lidé, kteří si myslí, že jsou bezmocní. Ironické je, že jsou bezmocní, protože se vzdali své moci. Ve skutečnosti má každý tolik moci, kolik chce. Bezmocní prostě moc nechtějí. Jo, mladí lidé mají veškerou moc, kterou by chtěli, ale oni sami ji prostě nechtějí. Jasně. To je pravda. Jen o tom chvíli přemýšlejte. Moc, kterou nad vámi mají vaši rodiče, je moc, kterou jim dáváte. Kdybyste jim moc nechtěli dát, žádnou by neměli. Kdybyste nechtěli dělat, co vám řeknou, nemohli by proti tomu nic dělat. Mladí lidé dávají svou moc svým rodičům, protože rodiče mají něco, co mladí lidé chtějí. To může být cokoliv. Láska nebo střecha nad hlavou. Strava. Oblečení nebo peníze, za které si můžete koupit, co chcete. Jakmile přestanete chtít nebo potřebovat to, co mají vaši rodiče, vaši rodiče okamžitě ztratí veškerou moc nad vámi. Zatím však děláte, co chtějí, abyste získali, co chcete. To je jeden ze způsobů, jak uplatňovat moc. To mi připadá jako manipulace. Pokud to děláte nepoctivě, pak to manipulace je. Pokud to děláte otevřeně a poctivě, pak to manipulace není. Máte-li společné cíle, pak na tom není nic špatného. Takže jste to nakonec vy, kdo je mocný? To mě nikdy nenapadlo. Proto jste si koupili tuto knihu, protože jste na ní připraveni. Náš rozhovor vám přinese mnoho poznatků a odhalí mnoho nového. Takže ty říkáš, že utlačování tohoto světa vlastně utlačování nejsou? Jsou tedy mocní? Říkám jen, že utlačování v určitém stádiu života chtěli nebo potřebovali něco, za co byli ochotni vyměnit svou moc. Možná si mysleli, že jim ti, kteří je dnes utlačují, dají jistotu nebo jim zaručí lepší život. A proto si většina utlačovaných ničeho nevšímala. Možná si mysleli, že kdyby si stěžovali nebo se začali bouřit, přišli by o život. A protože ze všeho nejvíce chtěli žít bez ohledu na okolnosti, Dostali to, co chtěli. A v tom spočívá skutečná moc. Skutečná moc znamená získat, co chcete. Jasně, je-li smrt jedinou alternativou, pak člověk dostává, co chce, když si nestěžuje. Máš pravdu. Páni, ty se díváš na svět opravdu podivným způsobem. Tak moment. Na světě existují lidé, kteří si zvolili alternativu. To dělají odvážní lidé ve všech dobách a ve všech zemích. Proto lidé vždycky uctívali ty, kteří bojovali a přišli o život. Aby osvobodili druhé. Ti, kteří tvrdě pracovali, aby vytvořili spojené státy a aby se osvobodili od toho, co považovali za tyranii Velké Británie, riskovali všechno, nebo ne? Signatáři deklarace nezávislosti prohlásili, že za dosažení svobody ručí svým životem, Svým majetkem a svou ctí. A byla to pravda. Zakladatelé Spojených států prohlašovali: Dejte mi svobodu nebo smrt. A mysleli to vážně. Proti takové odvaze jsou utlačovatelé bezmocní. V okamžiku takových prohlášení je jasné, kdo má skutečnou moc a kdo ji má vždycky? To dokazuje celá historie lidstva. Kdykoliv utlačovaní zjistili, že jejich život nestojí za nic, vzali si svou moc zpátky a změnili vládu. Vláda, která byla zdánlivě tak mocná, najednou padla a nebyla schopna se bránit. To se nestalo jen v britských koloniích, které jsou dnes známé jako Spojené státy, ale všude na světě. K nejnovějším příkladům patří bývalý Sovětský svaz, bývalá Jugoslávie nebo Jižní Afrika. Jakmile lidé řeknou: Už toho bylo dost, utlačování skončí. Utlačování je možné jen tam, kde lidé ještě nemají dostatek síly a vůle. Stejné je to ve vaší rodině a stejné je to ve vašem vlastním životě. Jakmile se jednou rozhodnete, že se raději vzdáte toho, za co jste dosud vyměňovali svou moc, Získáte svou moc zpátky a dostanete, co chcete. To, co dostanete zpátky, je moc, s níž jste se narodili. Tomu se říká prvotní moc. Tato moc je podstatou toho, čím opravdu jste. A tomu říkám dar. Prvotní moc? Jo. Ano. A tu máme všichni? Ano. I nemluvňata? Ano, ale tato nevědí. Nepamatují si to. Většina lidí si to neuvědomuje, ani když jsou starší. Většina dospělých si to nepamatuje. Žijí ve stavu permanentní amnézie a zapomněli, že mají prvotní moc. Co je to za moc a co s ní můžeme dělat? Je to moc Boha, je to moje moc, já jsem ta moc. Co pak vám neřekli, že jste byli stvořeni podle obrazu Boha? Jo, to jsem už někde slyšel. A přesto většina z vás neví, co to znamená. Myslíte si, že jste zdědili prvotní hřích. Věříte tomu. A já vám teď říkám, že jste se narodili obdaření Prvotní mocí. A co s tím můžeme dělat? Ještě jsi mi neodpověděl na mou otázku. Co s tím můžeme dělat? Můžete tvořit. Tvořit? Tvořit. Prvotní moc je tvůrčí síla. Tvořit co? Co chcete, cokoliv si zvolíte. Jasně. Opravdu, tato moc je především to, čím jste, nikoli to, co máte. Máte a jste moc tvořit. A kdybyste si to uvědomili, váš život, by se změnil.